Vítejte u dalšího dílu Pravdy a lži. A tentokrát půjde o moje odhalení. Přesněji o video, kde jsem se odhalil. Pokud odpovíte správně na následujících 23 otázek, získáte odkaz na ono video. Hodně štěstí a nezapomeňte, stačí uvěřit v tu správnou chvíli. První video jako nejfake jsem vydal v roce 2007.